Desítky milionů korun, které Olomoucký kraj ušetřil z letošního rozpočtu, budou přerozděleny na další investice v regionu, na projekty týkající se například oprav silnic nebo školských zařízení. Jsou to prostředky, které nám zbyly v rozpočtu různými úspornými opatřeními a prostě vyšlo na to, že se můžou použít. A jakmile se naskytla šance, tak jsme okamžitě využili projektů, které jsme měli připraveny, tak abychom mohli realizovat. Zhruba 50 milionů směřuje do Raclavic na Přerovsku na rekonstrukci silničního průtahu obcí. Největším významem je ta bezpečnost, jinak trasa té silnice druhé třídy se opraví v délce 1,3 km, což je značně významná investice. Nejnáročnější bude část, kde vozovka překrývá tři staré mosty, pod kterými vede Raclavský potok. V rámci té rekonstrukce přijde přijdou všechny mosty zdemolovat, potok se samozřejmě musí přeložit a vznikne zde nové stání pro autobus, nový most a částečně na druhé straně vznikne kus volného korita, které bude samozřejmě se zábradlým a zopěrnými zděmi. Takže tato část obce bude úplně jiná. Částkou 3,5 milionu ze svého rozpočtu se připojí i Radslavice. Bude se jednat především o novostavbu chodníků mezi ulicí Přerovská a Nová, to je zde po mé levé straně, jak vidíte, žádný chodník zde není. Dále budou v obci vybudovány nové parkovací plochy u kulturního domu a u Slaměníkovy mateřské školy a budou rekonstruovány chodníky, které sousedí s touto komunikací. Co se týká krajských školských zařízení, zateplení budovy a výměny oken se dočká například jedna z poboček základní umělecké školy Išik. Krejčího v Olomouci Výlové ulici. Od roku 75, co se týče exteriéru, tak se s tím nic neprovádělo, takže v podstatě ta budova je zvenčí v původním stavu a teďka dojde výměně, výměně oken a tomu zateplení. Máme poměrně vysoké náklady na energie a ta úspora by tam mohla být v řádu až 100 000 korun za rok. Zároveň zde opraví kanalizaci a školní koncertní sál dostane novou vzduchotechniku. Po dohodě vlastně s Olomouckým krajem by ta částka měla být kolem 8 milionů korun. Energeticky úsporná opatření budou provedena i ve střední odborné škole v Šumperku v Zemědělské ulici. V kostelci na Hané na Prostějovsku zase obnoví zrušenou expozici básníka Petra Bezruče se bude rekonstruovat ten červený domek. Tam dojde vlastně k opravě celého domku, bude tam opravena střecha, bude tam to horní patro opraveno. V přízemí budou ty expoziční místnosti, na ten bílý domek přijde zbořit, tam se postaví znovu altán, který tam kdysi byl a bude tam taková odpočinková zóna. V neposlední řadě na severu kraje Věseníku ještě připravuje Olomoucké hitmanství rekonstrukci sportovního areálu tamního gymnázia. Ta škola to potřebuje jako sůl a jestli nic bylo dlouhodobě zanedbáváno. Takže tady naplňujeme takový nějaký drobnější dluh, který byl historicky. Myslím si, že je to dost projektů, které jsme ještě na poslední chvíli stihli, že budeme rekonstruovat a realizovat. Olomoucký kraj je připraven na zimní údržbu silnic. Už druhým rokem ji ale bude zajišťovat jen na komunikacích druhých a třetích tříd, které vlastní. Předtím to bylo dlouhá léta podle smlouvy i na jedničkách, které patří státu. O ty se nyní stará podle výběrového řízení Združení soukromých subjektů. Já věřím, že no se ponaučíme z těch nedostatků, které ty firmy měly v loňském roce a že na těch exponovaných úsecích silnic, jako je Červenohorské sedlo, Štenberg, Moravský baron a potom oblast Javornická, bude ta údržba už prováděna daleko odborněji, než to bylo v loni. Kraj má v majetku téměř 3100 kilometrů komunikací druhých a třetích tříd. Už loni upozorňoval na paradoxní situace, kdy budou muset krajští silničáři projíždět po státních jedničkách se zdviženými plohy. Já věřím, že ke zkvalitnění té udržby právě na silnicích první třídy přispěje zejména to, že jsme domluvili lepší spolupráci v oblasti dispečerských pracovišť, jak našeho, tak i u těch soukromých subjektů. Mělo by se daleko operativněji zasahovat na silnicích první třídy. Podle dohody může v nadcházející sezóně zpráva silnic Olomouckého kraje provádět údržbu v rozsahu asi 100 kilometrů i na vozovkách prvních tříd. Ale neneseme za, za to žádnou odpovědnost. Budeme čekat až na to, až budeme vyzváni a pak vyrazíme techniku, na to připravenou máme v dostatečné množství. V příštím roce chce Olomoucké hejtmanství investovat i do obnovy strojního vybavení, zejména na posipové a pluhovací prostředky, počítá s částkou 20 milionů korun. Novou techniku mají dostat například silničáři z oblasti Konicka na Prostěhovsku.